Čus, jak jsem to video, chci ukázat svůj tablet vyzdobený a mám ho vyzdobený tady nějakými pecičkami, tady mám takhle tady ty pecičky a jim říkám biochipy, tak ze strany a tady ty pecičky, jaké si tady ty barevné, taky ty jsou i tady takhle dole, ale ono se tam na to prostě není. Tady takhle dole, akorát, že ono to prostě není nějak pořádně vidět. A je to jako docela zajímavé jako, že tady tyhle ty různé vylepšení tabletů, no takové ty jako úžasné všechny perly, nebo nějaké perly, můžete si na to kupovat třeba jako perly, nebo motýly, nebo já jsem koupil třeba, tak tady to tam s těma zvoričkama to mi přišlo ještě jako docela dobré pro mě. A já jsem si koupil, oni tady takhle mají takové všelijaké vzorečky. A to je právě sranda tady s tímhle tím. Tady s těmi vzorečkama si užívám docela dost srandy. A líbí se mi to teda, jak je to tak udělané. No, je to hezký výrobek, teda já jsem si spokojený. A to mi stalo 65 korun, tady ty všechny ty pecičky, já jsem je sem nalepil a mám tohle z toho na tabletu. No lidi, a určitě půjdu asi dělat obrázek, no. Ten obrázek potřebuji ještě vytvořit a dát dohromady. No lidi. Takže určitě, když tak lidi, dávajte teda hodnocení, dávajte komentáře na jaký odběry. A já režim s tady sami tady rozloučím. Teď ty pecičky jsou tady snad všichni takhle pořádně vidět. Umím z tady takhle si tady dole, no. Tak to doufám, že vám to nějak pomůže, no. Já myslím název jenom tady tohle videa a bude se jmenovat asi tablet s biochipy. To je sranda, tak jako to, že jo, to je prostě takhle jako nějaká lenzelka se zvrčkama, no, tak to může být prostě jako biochip ze srandy, no, tak jo, tak když tak lidi hodnete to, dávajte prostě lajky, to ne, dávajte lajky a ty komentáře a stavíte se mi odběrateli, přijďte se k mým odběratelům, to není. Já režim se sami tady loučím, tak se vidíte, čau, mějte se lidi, čau. Mějte se. Čau.